Dead Island 2 byl oznámen na E3 v roce 2014, trailerem, který si pamatují asi úplně všichni. A dnes tu Dead Island 2 po skoro deseti letech konečně máme. A v tomhle videu si povíme, jestli ten několikrát odkládaný titul, který si prošel vývojovým peklem, stojí za to si zahrát nebo ne. Hlavní výhodou pro nové hráče je to, že nemusíte mít odehranou první hru, abyste pochopili o co ve hře jde. Ačkoliv se hra odehrává ve stejném světě a od incidentu na ostrově Banoy uplynulo už 10 let, tak Dead Island 2 vypráví svůj vlastní příběh se svými vlastními hrdiny. A ačkoliv se jedná o pokračování Dead Islandu, dvojka je spíše více podobná modernějším zombijím hrám, jako například Dying Light. Kde vám hra taky nabídne obrovský arzenál zbraní, některé podivnější než ty druhé. A jejich různé varianty se sadou různých perků, ovlivňující základní schopnosti vybraného hrdiny. Boj Boj a jenom boj, na to se hra hlavně zaměřuje. Takže pokud se řadíte mezi hráče, které moc nezajímá příběh a kteří rádi experimentují se vším, co jim hra nabízí, tak Dead Island 2 je hra přesně pro vás. Příběh zároveň není žádný Forest Gump herního odvětví a spíš ve hře hraje roli jen tuctové výplně, aby se ve hře jakože něco dělo, kde si tam vzadu na pozadí. Nevystupují v něm žádné zapamatovatelné postavy a hlavní zápletka se opět týká záchrany lidstva. Díky člověku, který je jakýmsi zázračným způsobem vůči zombie viru imunní. Všechno to odstartuje evakuace Los Angeles, které si už části zvyklo na to, že svět nikdy nebude jako dřív. Ale s novou vlnou nakažených se však z kalifornské metropole stahují další přeživší. K evakuačnímu letadlu postupně směřují hrdinové Dead Island dvojky. a z nich si můžete po velice krátkém letu, který končí havárií někde v LA, vybrat. Rozhodujete se mezi základními vlastnostmi. Jako síla, výdrž, obnova zdraví anebo šance na kritický zásah. S tím, že téměř nikdo z hrdinů není univerzálem. U každé postavy převažuje jedna ze schopností. A už na tomto místě činíte opravdu důležité rozhodnutí, které následně určí celkovou hratelnost této hry. Výběr postavy si pochopitelně měnit v průběhu hry nemůžete. Takže bych opravdu doporučoval si důkladně přečíst informace o každé postavě, než začnete hrát. První výběr ovlivňují i karty dovedností které můžou být navázány přímo na konkrétního hrdinu. Ale většina z nich je univerzální a může ji použít v podstatě kdokoliv. Jedná se o poměrně variabilní systém, který vám umožní v průběhu hry kombinovat a přepínat dovednosti. Takže se díky tomu přizpůsobíte hratelnost tak, jak vám to nejvíce vyhovuje. Ve hře se stanete i zombíkem, No, ne tak úplně. Ano, vaší postavu kousne na začátku hory zombie, ale díky tomu, že jste vůči viru imunní, získáte akorát větší sílu. Zhruba po deseti hodinách vás hra ale nechá vybrat. Nakolik svoji postavu necháte propadnout vábení nově nabitých sil. Pokud se rozhodnete, že jen trochu, nebudete mít takovou sílu a tím pádem hra bude v některých pasážích i obtížnější. Naopak, když této síle zcela podlehnete, budete v podstatě neporazitelní. Ale za cenu toho, že ztratíte svou lidskou část a s tím se váže i například regenerace zdraví, která následně bude nulová. Takže rozhodnutí je tu opět na vás. Jak už jste si asi mohli všimnout, tak Dead Island 2 vás opravdu nevodí za ručičku. A je jenom na vás, jak hru budete hrát. Pochopitelně vás hra do určité míry navádí, co byste v danou chvíli měli použít nebo kam jít. Rozhodnutí je ale hlavně na vás. V Dead Island 2 jste pánem hry v každé situaci vy, takže chcete se skrz zástupy zombie prostřílet? Není problém, tady máte celý arzenál střelných zbraní. Nebo radši půjdete s každým zobínkem na Férovku 1v1, i to je pochopitelně možnost. Stále ale platí to, že kontaktní zbraně se rozbějí, takže tady přichází k slovu kraftění a opravování a u střelných zbraní tak hledáte a kraftíte náboje. Mimo klasické zbraně tak máte x dalších možností jak zombíky zabít. Můžete kombinovat třeba vodu a elektřinu, zapálit je a nahnat je do kaluže rozhleté nafty, nebo je nechat pomalu umírat kyselně nebo nedělat ani jedno z toho a kosit zombíky hlava nehlava. Mimo klasických zombíků, tak tu máme i zombí bose, kteří někdy dokážou docela dost zavařit, pokud ani nejste připravený. Jako můžete zkusit se spolehnout na štěstí. Ne vždy to ale vyjde, jelikož hra nenabízí upravit si obtížnost, Některé souboje hold budete muset přetrpět. Zároveň hra neobsahuje, jak už jsem říkal, nijak světoborně napsaný příběh. Ve hře najdete 24 misí, které budete mít hotové zhruba tak za 17 hodin. A ve většině případů jdete z jednoho bodu k druhému. Případně se vracíte k centrálním hubům, které jsou v každé části města. Když už jsme u toho světa, tak na to, že je hra Cross Gen nabízí opravdu líbivou grafiku. Svět je velice hezký a detailně zpracovaný a to samé platí i pro zombíky. Co bych ale vytknul, tak je naprosto tupý výraz každé živé postavy. Obliče postav mají snad méně propracované animace obličejů, než je tomu u zombíků. Každopádně, hra na stávající generaci konzolí běží vo 4K při 60 FPS, bez možnosti nastavení grafického módu. Na staré generaci konzolí hra běží na 30 FPS ve Full HD a hra vychází již 21. 4. 2023. A na to, že ta hra chvilku vypadala, že nikdy nevyjde, pak, že to bude strašný propadák, a nakonec, že to bude průměrná hra, tak Dead Island 2 velice překvapil. A stoprocentně doporučuji si hru zahrát. Pokud vám bude stačit teda to, že ta hra je v podstatě jenom o zabíjení zombíků. Každopádně by mě zajímal váš názor tady na tu hru. Jestli máte v plánu si Dead Island 2 kupovat, jestli se vám hra líbí, a nebo ne. Toto všechno bych byl rád, abyste mi napsali do, do komentářů. A já vám moc krát děkuji za sledování tohoto videa. Děkuji moc všem, jste naprosto boží, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus.